Si kula. Hup. A hopla. Ještě. Hop. Tak. To je snídaně, co? Zase chudák šalinár zůstane hladem. Ale máš klíku, dneska mi je blbě. Bolí mě celé břuch. Tak radši nebudu baštit. No, vidíš. Tomu se tady říká tramvajácký ráno, pěkný. Tak jo, a neboj. Já se ještě na filmu, který vypadá v Maloměřicích. U boji Adytery. No.